Pika-pika, zdraví vás Pikachu 814 z nového, jak to říct, pořadu Zápasy v aréně a dnes je tady se mnou Mirto 96. Zdravím vás. Ano, tady Dobrý vidíte den. Mirta. Takže Mirto, řekni nám vlastně, o co v tomto novém pořadu půjde. No, bude tohle, že budeme zápasit v mob aréně s moby a to by mohlo být tak všechno, ne? No, to je nějak tak všechno, nikoho jiného zabíjet nemůžeme. Ty vidíte nádherný spavon, je fakt jako epický. A teď vidíte různé gatey, jo. Jo, Jo. a jinak se to hraje přes Tekkit, není to normální server. A tady je Mop Arena, vy do ní akorát vstoupíte, tady vejdete a... Oh, do prdala. Pardon, Je jich tam moc, sorry za to takže sprosté slovo, ale je jich tu moc. tady je fakt brutálně jako hodně Tak si teďka. jich vyskylíme. My si je stejně podáme, protože jsme fakt jako brutální lidi. Jo. Jo, a koukejte moje vášeně ještě do nich takhle jako A můj kempujete. enchant, no. Ty máš ještě jeden enchant, co? Jo, to jsem takomu čmajzl. Když tady chcípnu, co? Hej. A to je to v té nejlepší. No, jak vidíte, hodně jsme se tady už jako vyexpili. Máme level, já mám teda level 27, Mirto, Já kolik máš ty? 28. Vidíte, jako už jsme tady celkem byli. Hráli Ale je jsme pravda, že tady. já mám level furt viac jako ty. Hráli jsme jako tady asi pár minut a hned jsme měli tady ten Jo. level. Fakt to netrvá ani 20 minut. To Zabere ne. to, no to ne. Kale zase dát, je tam veľa zombíku a skeletonu. Hlavně, Takže maso je, maso budeme mať hrozně masa. hlavně si můžete všimnout, že nám vůbec neubírají žádný Jo, životy. protože máme dia brnko a dia věci. Ano, takže nějak takhle, no. Prostě máme všechno diamantové. Jo. Což je brutální, Sice, ale... aj tak se to zničí. No, ale... Je to dobrý prostě, no. No, no Sice se vám to brnění ničí, ale prostě vám to nic neubírá. A vy jste tady v pohodě, můžete jen tak jako sekat. jo. Jo, a keď jich je veľa na teba, tak... Tak je to největší sranda, protože Jo. za to máte nejvíc jako dropů od těch, jako od A těch mobů. peníze chodia. No, peníze, vždycky, když někoho zabiju, tak si můžete všimnout, že se mi tam napíše, koho jsem zabil a počet peněz, a teďka do mě někdo útočí ze zadu. Mirto, kolikátý máš level? Nevím, 29. Super, já mám 28. Vidíte, já ještě vždycky naproti skeletonům využívám luk. Prostě luk na skeleton je nejlepší. Teď si můžete všimnout. Tak většinou chodíš tam hore a skvíš. I jo, no to taky sranda. Hej, tady oni ho dobře zahnali do růžku, já mu pomůžu, ale radši. No vidíte, já mám si jenom plný inventář, ale jak to, že nemám skin Pikachu, a to divný. Já nevím. Asi jsem bez nějakou aglo. Vadí. No jo. A tady to brnko. Robí svoje. No tak nevadí, tak tady to stejně nebude moc důležitý. O, tady je mobu jak na prdě, no. Jo. Jo, ale ty si furt na sebe na skáčeš a... Další XPčka. Jo, ale ty furt na sebe navodíš a... A ty je dorazíš, no. Veď jo. Tak můj enchant meč, no. Prostě good. Good, no. Jako dobrý obchod se skradením. Jako je tady fakt dobrý, když třeba tady někdo zhebne a má jako třeba jako dobrý věci, No tak jo, jak to dělám já? ano, jak to dělá Mirta, že tady někdo umřel, no a měl o enchantěný meče, tak mu to prostě Mirta šlohnul, než se z těch proto vrátit. Prostě říkám, dobrý obchody tady jsou občas. Dobrý, jako výborný by se povedal.
Vidíte, jak jsem hrozně dával ty zombíky s lukem? Ne. Prostě to jsou lameři, ty zombíci. V pohodě. No a vidíte, oba dva jsem rozsekal jenom lukem. No dobré, ale keď jich jde po tebe viac, tak nevím. Tak keď jich dá viac, tak jako to nejde, že jo? Ale všichni po mně dva, že jo? Tak jako v pohodě. Jaký máš level? Já 28 furt. Jo, já 29 a pol. No. Na skeletony. Chtěli kom tady dokempíme pár posledních mobů a ukončíme jo. To, protože by tady to video bylo furt jenom o tom, jak skýlíme moby, jako. A nechci, abyste nám jako říkali, že jsme nějaký jako machři, jako že tady furt killíme, jako. Jo. Koukejte, teď mi zahrali do rohu, tak já prostě budu nesmyslně dávat, klikat na myš. No a my to pojď mimo gate a už to ukončíme. Jo, tak. A teď prolezeme vodním gatem, jsme venku. Mirto, kde jsi? Jo, tu. Můžete se těšit na takových 10 dílů, ježiši. Počkej, já se ho podám lukem. Nego. Už jsem mrtvej. Můžete se těšit na takových 10 dílů z tady toho pořadu, ale pro tento díl se s váma loučíme. Pika, pika. A já.